První dráha zůstává volná, ve druhé nastupuje francouzská favoritka Jennifer Galésová. To je závodnice, která si letos zaběhla osobní rekord 11,25 sekundy. Galésová, ale dá se říci, je spíše sprinterkou na dvojnásobné trati. Stovka jí zatím svědčí více, však také získala evropský juniorský bronz. No a tohle je Olesia Pouhová, držitelka stříbrné medaile z evropského šampionátu z Helsinek 2012. Je to také halová mistryně Evropy na 60. Ukrajinská sprinterka ve čtvrté dráze rozhodně platí za kandidátku přímého postupu. Společně s Galésovou, největší favoritka tohoto druhého rozběhu. Ve třetí dráze běží Rumunka Ograjenová. To je, řekněme, taková třetí v pořadí. Podle papírových předpokladů Amy Fosterová z Irska, pátá dráha. V šesté dráze Marisa Lavanšiová ze Švýcarska, Alexandra Bezeková, která startuje na svém druhém evropském šampionátu, reprezentantka Slovenska v Slovince. V osmé dráze vyběhla na trati Maja Mihalinečová, reprezentantka Slovinska. Pouhová měla raketový start a míří za jasným postupem z první pozice. Pouhová vítězí, no a Mihalinečová ve vnější dráze doprovází ukrajinskou favoritku ze druhé pozice. 11,37 sekundy, to je čas vítězné Ukrajinky. 4 setiny za ní končí Maja Mihalinečová. Jirka Amy Fosterová, ta postupuje ze třetího místa. No a Jennifer Galésová nepředvedla tak přesvědčivý výkon, ale přeci jen svítí u ní velké kvéčko na znamení přímého postupu ze čtvrté pozice. A těsně za ní končí Alexandra Bezeková, reprezentantka Slovenska, která ještě bude čekat. Čas slovenské sprinterky 11,71. Předchozí rozběh byl rychlejší, především tedy zásluhou Němky Házeové. Tak se dá říci, že to byly podobné časy, ale Bezeková je pravděpodobně ze hry, pokud dobře počítám, tak tři závodnice pod tou čtveřicí přímých postupujících z prvního rozběhu mají lepší čas než Alexandra Bezeková. Tohle byla výsledková listina